Ahoj rybomaniaci, vítám vás u sledování další epizody pořadu Rybománie na rybách. Měli jsme už plavanou, potom položenou a dneska to bude o přívlači. Jedu totiž s reprezentantem a prvoligovým závodníkem v téhle technice Honzou Novým. Tak jsme na místě srazu. Nikde toho kluka nevidím. A to jsem se bál, že budeme mít zpoždění. Ten už někde chytá, no. Nevím, počkáme. To jestli on tamhle není tou červenou alfou, protože vím, že oni mají v rodině alfy a on tu svoji černou zbořil. Tak kde je? Mě už svrbí prsty. Jdeme na jeho oblíbenou pstruhovku a říkal mi, že ryby berou, tak se těším. Hele, tady je! Nazdar! Pojď tady ke mně rovnou. Čau, čau. Čau. Pro sváču jsi došel. Jo, abych měl sílu. Vypadáš fakt na ryby vyloženě oblečený. Jo, tak mám věci v houky, tak se převlíkneme. Jasný. Byl jsem to zkusit, aby jsme věděli, jaký místa, a co? Kde ryby jsou. Tam, jak pojem prvně, tak tam docela ryby jsou, tak tam jsem dal 7 hodů, 5 ryb. No tak... Takže jsem šel no, ale radši dál. No, ty jsi reprezentant, tak já nevím, co jim tím, víš jak. Je to trochu přikalený, což je jedině dobře. Nebudou tak opatrný ty ryby. No, uvidíme, co vejš, tam by to mohlo být čistý. Já jsem si říkal, já jakoby nechám na tobě, vždycky to nechávám na tom hostovi, jestli chceš jako říct, kde jsme, kam jdeme, nebo jestli si to necháme pro sebe, jdeme na tvý oblíbenou řeku. Právě jdeme na moji oblíbenou řeku, jdeme tak bych to úplně neprofakoval. Jasná věc. Jo, nějaký místa a vyzkoušíme nějaké jako topovky nebo topovky. Okay. Tam, kam jako chodím nejčastěji a myslím si, že prostě těch ryb je tam dost. I když tam nahoru, tady už níž na tom dolním toku, tady ty říčky mořských potočáků není, tam je už spíš víc jako tloušku a nasazený ryby, jako siveně, duháci, ale tam veš, jako ty přírodní ryby je fakt jako extrémně hodně. Výborný, takže, těším se jako blázen. Takže tam nejdřív půjdem semka a pak se přesuneme. Tak ty se najes 15 km a vyrazíme. Super. OK. Zavočko, to se nemá dělat samozřejmě za keramiku, ale pankáči jako já to dělají běžně celý život. Tady občas jsou vidět i pěkný tloušti, velký. No, tady jsme nějakých ani ne kilometr od úzký, co to jde do větší řeky. Taky tloušku je tady relativně dost. Mm-hmm. Tady je problém akorát, je to normálně pstruhová říčka, pstruhovka. Akorát je problém, že poslední třeba 5 let, jak je málo vody, letos teda té vody je relativně dost, musím zaklepat, tak je problém, že se otepluje. A ty pstruzy, těch pstruhů na tom dolním toku tady ty říčky jako ubývá, jo. Takže prostě nahrazuje tlouš a ten je vytlačuje. Jo, ten je docela jako problém tohleto, no. No tak uvidíme, a čem pojeme vejš a vejš, taky jako pstruhů k té přírodní době fakt jako přibývá fakt hodně, no. Mm-hmm. Takže i lipani jsou tam nahoře, tak můžeme vyrazit. Tak jo, jdem. Tak co tam dáváš, Honzo, tady? Umělou nástrahu, je to vlastně gumička. Veliká ty larvička, vy? Veliká, pro mě je taková střední tady. Jo? No, chytneš na to jak nějaký menší pstruhy, taky normálně nasazený ryby. Je nasmrzená sírem, jo, funguje to. Já ji cítím až sem normálně. Jo, ona je docela pronikavý, je to zápach, no. A tady ta barva, je to malinko říkám přikalený, jo. Bílá taková normální, bílou mám rád, tu chytám hodně. A s růžovým ocáskem. S růžovým ocáskem takový paráda. Dráždič. Jak těžká hlava? Mám tam 10 háček a 0,6 gramů černou tungsten. Jasný. No, tady moc vody není.
aby jsme to neměli furt na dně, okay. Taky aby to propadávalo, přece jenom ty záběry budou přicházet trochu z propadu a budeme to nechávat splouvat jako přirozenou nástrahu, co jde. Tak tady, pak mám ještě druhý prut, ještě ukážu, tady mám takovou jako klasiku. S rotačkou. On mají nulku rotačku. Jo, úplně tělíčko, plíšek, trojháček, karabinka. To je ta, co funguje, věk, jak se... To se dotkne jenom vody a točí se. Jasně, no. Jasně. No, ale já tady ty rotačky moc nechytám. Já když jdu na ryby, tak chytám převážně gumy. Protože ta rotačka je fakt takový killer, no. To je prostě... Jasně. Vyndáš všechno, co v té vodě. Jasně. No. Takže s těma gumama je to takový... Jdem na ně? Už se těším, až nahodím. Už se těším. První nához do stromu, výborně. Veverky k tomu patří. Kdo netrhá, nechytá, hele. Je to tak. Jo, tady nějaká hloubka kolem metru. Uvidíme, co přijde. Vždycky ty první dva, tři náhozy jsou takový zlomový. Přichází první záběr. Zkusíme to dáme níž. Tam ty ryby přece jenom asi budou natlačeny víc. Používáš polarizačky, Dave? Hele, nechal jsem je doma, ale používám teda. Jo. Říkal jsem si, že dneska asi nebudou zase tak třeba, ale možná by byly, viď? Já mám žlutý skla. Myslím si, že tady na té vodě je to docela znát hodně. Já polarizačky používám vlastně vždycky, jo. Je to základ, bez polarizaček se mi chytá hodně blbě. Mm-hmm. Jo. Mám ty polarizačky samozřejmě víc, nějaký do sluníčka, nějaký jako teď, když je zataženo. Ze žlutýma. Už ti zakrýval, ale vidíš? Otočila se mi pod tím. No. Jsou tady, no. A byla pěkná ryba. Jo, tak ty seveni přes 30 mají, takže to budou pěkný tady. No, je krásně ta... A je tam. První ryba? Jo. A je to seven podle... Jak se to chová. On je takový jako tupě, hází tou hlavou. Ale pěkná ryba podle všeho, vy? Jo, tak nebude malá úplně. Kdyby to byl duhák, tak ten už bojuje trochu jinak. Potočák, ten dělá takový kotrmelce, válí se. No jasně. Tak ten taky bojuje trochu jinak. Ale podle záběru a chování ty ryby na prutě si myslím, že to bude seven. 90%. Jo, je to seven. Je to seven. Nechce se mu, vík? Ne. A je tam. Je tam. No tak paráda. Očputováno, nádherná ryba, musím říct. Jo, je pěkný. Není úplně malej. Takový seven, kolem 30. Pěkná ryba, všechny ploutve má. Ten už to bude od zahájení, měsíc. Tak ho pustíme, ať se netrápí. Akorát ta planda po proudu tak nefunguje, mi přijde. Není to ono, no. Ale to nevadí. Tak dáme ještě 2-3 hody rotačkou. A pak dáme gumičku. Myslím si, že ty ryby budou spíš natlačený tady na tím mískem. Všechny. No proto tam hážeš ty samozřejmě, já mě si poslal sem, tak to je jasný, ne? Tak se dáme, můžeš vyměnit, já to zkusím pod dískem a ty nad dískem, abys to tamhle prochytal pěkně. No, tak na tačku už záběr nemám. To vůbec nevadí. Prohážeme to tady gumičkou. Gumičku si lehce nadhodím nad sebe a nechám ji splavovat, aby to vypadalo jako, že tam ta přirozená potrava prostě jde s proudem a ten pstruh pak s tím nemá problém nebo si ven to vzít. No, lehce to nadzvedávám, aby nebyla na dně, aby jsme moc nevázli. Mm-hmm. A chytám takhle.
A většinou ten záběr přichází buď lehce pod tebou, anebo přímo před tebou, jak to nadhodíš. No, když už to mám také dole, tak stačí dát jednou špičku dolů. A přitahuješ teda postupně, jo, jakoby... To úplně ne, teďka jenom s tím lehce cukám, aby měl nějaký pohyb. Vlastně tady ti ten proud vytahuje, dělá takový pytel a vytahuje tu nástrahu. A někdy v tom i ty záběry přichází, jo, že ty ryby to mají rádi. Ale záleží na situaci. Tohle mě hrozně zajímalo právě, jakým způsobem se opravdu jako efektivně chytá s tou larvou. Jo. Protože vlastně to je nástraha, která sama o sobě vůbec nepracuje, že jo? Přesně tak. Jo, tam jde o to jenom, že to takhle prostě lehce nadhodíš a takhle si tím necháš jenom splouvat. Jo, a na té šňůře, jak máš šňůru, tak máš prostě hnedka kontakt s tou nástrahou a ten záběr prostě proměňuješ víceméně. Já nechci být jako úplně to, ale třeba v 90%, jo, že to je. A teď jsem měl záběr, takový lehký kukaneček. A byl tam. Byl tam? Ne, bordel. Nevadí. Dáme pryč. Zkusíme to tady pod vrbečkou. Tak, ještě tomu dáme chvilku a změníme místo. Změníme, viď? Jo. A je tam. Je tam? Jo. Jsem ho dokonce i viděl, jak potom vyjel. Na gumičku. Zase si ven. Tak můžeš slyšet taková nasírací brzda, je tohleto. Je trochu slyšet. Tak pojď. Tak. To je sice menší. Ale je to rybka jako rybka. Krásná. Jo. Ta manipulace s tím struhem nebo se sivenem snažím se být co nejšetrnější. Když to jde, tak ani jako na ní nešahám. Jo, takže když tam také mám tu nástrahu, tak si tam jenom také šáhnu. A jenom vyndám. Je to tenký háček, bez proky hrotu. Maximálně šetrný k rybě. Také možná ještě ukážu na kameru. Jenom ze spoda. A hnedka ji pustím. Ve vodě pěkně nehážu s ní. Ať může plavat dál. Jo, to samé, když pak chytám třeba potočáky a jsem zabrozený, tak já ani nepodebírám. Jenom je lehce vyháknu ve vodě, aby prostě ani se nedotýkali toho podběráku. On je hajsavej na nějaký zapísnění. Jo, tak aby si ten ochranný sliz, co má na sobě, ani jako vůbec s tím podběrákem neporušil. Takže být prostě odlupený pro ty ryby a je to tak. Ještě dáme pár hodů a změníme místo. Jak se říká, změna místa, ryba jistá. Ano, pro tebe. O, tak já myslím si, že i pro tebe, ty jsi tady měl hnedka. Chtěl by to možná pak změnit i nástroj. Určitě jestli, budu, no. Jestli tam máš pak nějakou, nevím, gumu nebo rotačku. Mám tady toho spoustu. Je tam. Nejsi sám? Dejva. Dublík. Dublík. Jo, sice mám asi menšího než ty, ale já myslím, že ne. Tak Honzo, tvoje rotačka opět zaúřadovala. Tak to je jedině dobře, hele. To mám radost. Mě sice gumičku trochu rozcuchal, ale napíknu ji víc z boku a bude fungovat. Jsem viděl hned po dopadu tu vlnu, jak se zatím rozjel a po chvíli to vzal.
Zkusíme z druhé strany, jestli tam nějaký nebude. Tam úplně nejsou. No jo, ten už je tam pytluje. Já ti říkal, že tam budou nasáčkovaný. Dejme, ale chtělo by to většího. Chtělo. To je taky pěkný, hele. Tak záběr byl. Gumička už je v posledním tažení. Ale myslím si, že ještě dvě ryby nám vydrží. Ty ryby jsou očividně fakt najetý nad tím jezem. No já to tam vyzkouším, hele. Tak je to tam hodím k tobě a je tam. Chceš to podebrat nebo? Hele, já si ho asi stáhnu, v pohodě. Hop, hop a je dole. Máš většího? Trochu větší, no. Pěkná jsou ryba. Jsou tam fakt najetý ty ryby, no. Ten tam bude jeden za druhým vysáčkovaný. Ale. Tak a máme ho v podběráku. Tak 2-2, hele. Hele. Ah. Spadnul, ten byl pěkný. Tak, chytil jsem sám sebe, výborně. Teď jsem měl největšího na pruky za tím míno. No, pěkná ryba. Zkusíme jinou barvu. A to je nejdobrý. A duhák, hele. Podebereš ho? Určitě. A je tvůj. Tak máme jinou rybu. První duhák. Ten bojoval úplně jinak, viď? Úplně jinak, no. Já jsem hned za tebou. Budeme muset chvilku počkat na podběrák. Už to bude. Jo, v pohodě. Honzo. Super, díky. Whoa.
když ji vlastně také sundám, tak je úplně roztrhaná polky záběru od Civenu, co jsme tady chytali, ale to vůbec nevadí. Jo, víceméně ji napíchnu z druhé strany, nějak do hokejky, aby když propadá, aby se trochu aspoň točila takhle a můžeme na to chytit další 5 ryb a můžeme vyrazit na jiné místo. Tak Honzo, ty jsi říkal, byl jsi už naplavaný, tam si toho viděl, kolik se tam toho tahá, ale já teda vidím, že tady toho nemáš úplně málo, tak co jsi dneska všechno vzal? No, tak třeba tady ty krabičky, co máme před náma, nějakých, já nevím, 2, 4, 6, 8, 10 krabiček, tak to mám, co mám ve svý brašně, jenom na zádech. Mm-hmm. Co je jako můj základ v podstatě. Jasně. Jo, tady máme nějaký gumy, nějaký nasmrzený, nějaký nenasmrzený. Různé barvy, různé velikosti, od nějakých 1,7 palce po jednopalcový, žížalky takový napodobeniny, vosilarvy, což hodně funguje, nějaké ninfičky. A asi za mě nejlepší jsou napodobeniny prostě nějakých větších rostíků, třeba 4 cm, vůbec by se to nebal. K tomu převážu i jigový hlavičky, jasně, nebo tungstenový. Jasně. Já mám především tungsteny. Mm-hmm. Jak můžeš vidět, tak já mám jenom zlatou nebo černou. Koukám, no. Já úplně ne to ne... Nepoužíváš jiný. Nepoužívám jiný, no. Na stoják na Trautareu používám jiný barvy, mm-hmm, ale myslím si, že jako na řeky, takhle na přírodní ryby je nejlepší prostě zlatá a černá, no. Hele, a když jdeš na závody, nebo jste z repre, máš to taky tolik, nebo tohle, ještě to mám v té brašně, tohle, to je základ, klasicky. To když jdu na ryby, máš já to. Mám jednu brašnu mám na pstruhy a jednu mám jako na tlouštěn s malýma rotačkama, s malýma voberkama a to je když tak jinde, jo. Takže tady mám takhle převážně jenom jako na pstruhy, když jdu, jo, si zachytat, tak tady mám 3 velikosti háčků, osmičky, šestky, desítky, gramáže, od úplně malinkých, což má 0,4 gramů, 0,6 až po 0,9 a 1,3 gramů. No, tam záleží taky, jak volíš revír. Prostě, aby si, když můžeš se mít na nějakou menší říčku, nebo když jedeš někam na Vltavu, na Ohři. Jo, pak něco jiného, když třeba jezdíme na váh, tam je to chytání takový specifický, tak to se musí člověk něco jako dopřipravit dopředu. A teď se dostáváme, ty asi největší částky, tak jsou rotačky. Jasně. Jo, tady mám asi 5 nějakých krabiček rotaček, takový ty základní, který asi vystačil. Jo, těch rotaček. Já to mám asi 4 rotačky. Já nevím, no, nějakých 200 kousků, co mám jenom brašně. Jo, pak tady mám třeba krabičku jenom se samotnýma jednoháčkama, protože jsou revíry, kde můžeš mít jenom jednoháčky, kde trojháček není úplně. Jasně, jasně. Jo, a přece víme to, jak to dopadá s tím trojháčkem, že ten pstruho má většinou chytnutýho za voko a takhle je to úplně, nelíbí se mi to. No. Tak proto i jako voký rotaček jsem po odstoupil, spíš chytám ty gumy, když jdu na ryby. No. Jako rotačka, to je jasný, že na závodech, kde potřebuješ jako nachytat nejvíc ryb, tak ta rotačka vítězí, protože ta efektivita je tam úplně jinde než na to guma. To jsme si říkali v podcastu vlastně. Víc. Přesně tak, pak dochytáváš těma gumičkama. Tady koukám oblírky, máš nějaký? Mám i nějaký oblírky, nějaký handmadey. Mm-hmm. Třeba z Bulharska nebo z Bosny. Pak jasně, typický, ty jsi říkal Hornet, nesmí Hornet, chybět. Hornet, nesmí chybět, to mám tady asi v 9 barvách nebo 8. Jo, a pak když se i koukneš také na ty rotačky, tak mám prostě nějaký XDčka do velkého proudu, pak mám i větší, menší. Mám to tak různě namíchané. Koukám pak všechno opravdu takový klasický barvy, prostě Měgina, Stříbrná. Přesně. Žádná diskotéka. Já mám nejoblíbenější Stříbrnou za mě. A stříbro zlato je prostě základ. Bez toho. Takže žádný, nevidím tu žádný, víš, jako diskotéku úplně. Tady mám nějaký červený, jenom, ale to jsou 3 třeba, jo, z těch jako 4 krabiček. A pak mám vlastně ještě takové bedinky, co mám v autě. Tohle mám vlastně brašně. To samý mám v autě i polarizačky. Teďka nemáme úplně počasí, nesvítí sluníčko, jsou super, tady ty rozjasňovačky, krásně vidíš do vody, jo, já bez polarizaček nedám ani ránu. Pak mám ještě na brašně připlý v pouzdře tady ty jsou super, když fakt šajní sluníčko v létě, tak prostě
vidíš, neleskne se to tolik. Jasně. Někdy ty rozjasňovačky jsou, když tak řeknu, když svítí sluníčko, tak jsou na hovno. Jasně. Tak použiju tady ty. Jasně. Jo, ale je to prostě, komu sedí, jaký brejle. Jo. Kápu. Takže já mám tady ty dvoje oblíbený a pak mám takhle různý lahvičky s nasazenýma larvičkama, které fakt fungují, takový je třeba velký, dvoupalcový. Mm-hmm. Člověk se vůbec toho nesmí bát, jo. Když si to vlastně nějaké otevřeš, tak to docela, někomu to voní, někomu to smrdí, je to docela randál, no. Krásný. Jo, to samý pak ještě mám i tady nějaký rotačky takhle, různě, v autě. Kdyby náhodou ti došly. Jo, tady. Já mám toho doma ještě daleko víc. Jasné, mi to jasný. Tady mám jenom něco, když bych potřeboval třeba na závodech, tohle mám normálně v kufuru a když vidím, že něco nefunguje, že jsou to ryby, jo, máš něco naučeného. Nějakou taktiku, tak někdy to jako nejde, tak jako se snažíš nějak přemýšlet, zkusíš třeba 4-3 rotačku nějakou velkou, nebo prostě nějaký větší woblery, jo, nějaký 6-7. Jo, zkoušíš, jo. Občas to funguje, nějaký náhradní vlastce tady, protože vlastně můžeš po závodech celou špulku vyhodit, dopryč to ti pak hážet pavouky, a to samý i jako malinký rotačky pak mám tady. Nějaký 4-0, 5-0, 3-0. Plně prťavý. Jo, tady pak XDčka. Woblery, to samý, tady mám nějaký krabičky woblerama. Normálně to nemám, protože bych to otahal, jak vidíš, tady spoustou, ale takhle jsem to skrouhl na to nejzákladnější a to mám prostě brašně. To hodím přes rameno, je to lehký. Celý den s tím můžeš prostě nachodit. Já nevím, ve Švédsku jsem to měl nachodit za den, se tam nalítal 15 km s brujákama, s řekou a nebolí tě rameno nic. Jasně. Takže ty si dneska vzal dva pruty, říkal si obě stavby, vík? Jo, přesně tak. To jsou takový dva základní, se kterými chodím na menší říčky. Začneme tou třeba gumičkou. 0,06 mm šňůrka, 0,2 PE, japonský označení. Malý navijáček 2,5, na takové proutek do 3 gramů, 185 cm. Tam nemůžeš dát úplně velký naviják. Jasný. Tam i ta váha, když si to potěžkáš, tak je to no, prostě lehoučký. Je to masakr, no. Celý den z chytání to prostě necítíš. Nevíš, že to máš. Jo, a hraješ si také s těma rybama. No. Jako ryby do 40 nejsou úplně problém. Když pak samozřejmě něco se ti povede většího, tak už jako ten prut to úplně nedává. Jo. Jo. To, a pak tady takhle na rotačku. To je takový trochu tuší, aby si tam mohl dát od nějaký, zvládne i malou rotačku, nějakou 3-0, až potřeba 2 rotačku, ale s tou 2 už se pere, ale na ty 0, 1, na ty pstruhový prostě je dělaný, jak má. Jasný. Jo, tady mám sice vlasec, protože na rotačku, rotačka nám kroutí, šňůru bychom mohli vyhodit, jo, drahá, tak ten vlasec je daleko lepší na tohle, to je to 12. A ještě k tomu žlutej, aby jsem to krásně viděl, jak mi ta rotačka pracuje a kudy musím vést, jo. Ale říkám, ten vlasec vydrží, má životnost 150 metrů, pro mě třeba 2 dny chytání na závodě. Jasný, pak ho vyhazuju. Jo, ono i kolikrát po kole, když máš kolo 45 minut, tak když chytáš tu rotačku fakt hodně, tak vyhazuješ třeba 10 metrů vlasce, protože ti to háže pavouky. Jasně. Jo, to je spotřební věc. V podstatě tohleto. A tady mám sam trochu větší ten navijáček, 3000. Je to tak i, má trochu větší cívku, jak ta 2,5, aby prostě neházelo to tolik pavouků. Jo, čím máš větší cívku, tím je tam méně návinů. A líp se tam to. Jo, a tady na ten, ještě tý šnure se vrátíme, tady dávám 14 fluorokarbon. Máš fluoroš? Jo, tak na tu šňůru to potřebuješ. Mám vyzkoušený. Že to drží úplně krásně. Mm-hmm. To je lanos. V podstatě na tady ty jako pstroušky a je to takový jemný chytání. No, no tak ty to teď zase budeš půl hodiny balit a jdem chytat, ne? Jdeme chytat. Jdem do broďáků a jdem chytat. Jdeme okay. Chytat. Je tam. Svrček. Malej svrček. A já ho měl taky rybu teďka.
No, kihryb je tady relativně dost a je tam a už spad další. A je tam. Potočáček. A je pryč. A je tam další. A ten už je trochu větší. Máš ještě jo? No, ten bude mít tak 20. Ale je pořád malinký. Tak. Tak, dali jsme tam gumičku. Nějakou malou vosí larvu. 2,5 cm. Aby to ty potočáčci do sebe nasoukali. A jdeme na to. Pěkně se to nadhodím. A nechám to hezky splouvat s proudem. A jim to připomíná tu přirozenou nástrahu jako nějakého většího chrostíka, který plave s proudem. A potom ho dobírají. Jo, a když to má také pod sebou, tak to vytáhnu. A znovu se také pěkně nadhodím. A snažím se vybírat nějaké místa pod kamenama, kde ten proud prostě trochu zpomaluje. Jo, ono se může zdát, že tam ten proud je obrovský, nebo že to valí. Ale to je vždycky ta horní vrstva, jo, pod tím prostě ty ryby stojí a koukají, co jim ta voda prostě do, když to tak vezmu, do pusy naplava. Také na té malé říčce, co má 10-12 metrů na šířku, tak nemá úplně cenu brodit, protože si to člověk akorát rozplaší, jo. Mám na sobě sice broďáky, ale je to jenom z toho důvodu, že kdybych uváznul, tak aby jsem si mohl dojít pro tu nástrahu a zbytečně netrhal. Tak, přepíchneme. Zkusíme to tamhle pod větvičkou. Podržíme to v té jamce, co to jde. Když už nám to proud vyplaví, tak to namotáme. A znova. A. Na špičku. Tak. Ty tam mi pod tou kládou mi vyjela krásná ryba, ty jo. Měl jsem jí chvíli na prutě. Taky jsem mi tam ukázal potom. Ten už asi nevezme. Ten už to nevezme, no. Když to tam namočím, zkusím mu to tam nějak podat pěkně. Já ho měl normálně na háčku, ale spadnul, no. Honzo, jak moc důležitý je dobře nahazovat, trefovat nějaký místo? Myslím si, že zásadně, protože když nahodíš tu rotačku, kortá rotačka, když tady je od břehu, tak čím jsi nejpřesnější a trefíš fakt jako břeh, tak ona v podstatě se točí hned a máš to relativně... Takže je to zásadní. Záběr, je to zásadní. Přesně tak. A to samý i s tou gumou. Hele, no. Třeba jako možná blbá otázka, ale jako třeba trénuješ nebo děláte to takhle nebo? Hele, je znám, že třeba když ke končí pstrová sezona nebo relativně to chytání dravců, tak ty 4 měsíce nebo 4,5 měsíce do té pstrový zahájení. Člověk není na rybách, tak třeba já nevím, ten... Když se na záhejní první 2-3 hoďky, tak se s tím trochu trápíš, ale pak to nějak dostaneš do ruky. Já třeba už vůbec nad tím nepřemýšlím. Jasně. Jo. No, když se takhle koukneš, tamhle třeba, já nevím, tamhle ta jamka na druhé straně, tak to tam pošlu. No, to úplně nebyl dobrý hod, to bylo tak, já nevím, metr od břehu. A když se fakt jako budu takhle soustředit a budu to tam také dohazovat úplně do břehu, tak si... Myslím, že z 10 náhozů 8krát se určitě trefím. Ne, ale víckrát. Když to budeš fakt pilovat dlouho, tak budeš každý nához tam dávat. Jasně. No, ono je i důležitý, kam si to jako, jak máš takhle ty rejhy různě v řece, tak je důležitý i kam to nadhodíš třeba do půlky řeky. No jasně. No, aby si prochytal tu rejhu přede mnou, tak to potřebuješ nadhodit zhruba tamhle nad ten kamen.
a aby se ti dostal ten kamen a pak chytat tu rejhu celou, jo? Že to tam taky budeš máčet. A pak je vlastně ta nástra celá prochytá tu rejhu. Krásně tak, jo? Ne, že to tam slepě hodíš a necháš to tam nějak to. Člověk nad tím prostě musí nějak přemýšlet. Nebál. Chci zvítězit aspoň na velikost, když už prohrávám v počtu. Tak jsem tam dal takovou velkou nymfu. Tohle je vážně krásný místo. No a protože na něj nechci zapomenout a pár takových míst už znám, tak si ho uložím. A nejlépe se to dělá na rybářský sociální síti Fishsurfing. Tu si takhle otevřu, najedu na mapy, máčknu na moje místa a pomocí GPS si přímo tohle místo uložím. Samozřejmě anonymně, uvidím ho jenom já. Přidat si k němu můžu jakoukoliv poznámku, vybrat si můžu z předem uložených štítků, no a příště si stačí místo na mapě najít, začít se k němu navigovat a jsem tu zpátky. Zkouším wobblera. Je opravdu ten prout velký a velký kameny, aby jsem to dostal ke dnu. A je tam. Ta wobblerka. A ten má přes 20. Krásná ryba. Má krásný červený tečky. Ty krávo. Dobrý? Jo. Pěkně, Dave. To je obluda. Tak, chytáme tu takovýhle potočáčky. Krásný, sice jsou malinký, ale původní divoký ryby, nádherný ryby a sem tam tady určitě bude i nějaký větší. Třeba se nám ještě dneska poštěstí a i kdyby ne, tak u téhle ryby to o velikosti není. Tak teď tam chytám wobblera, abych v tom proudu to pěkně podržel a ten potečák si to pak hezky dobral. No, tady to jsou prostě nádherné místa, kde ty ryby jsou. Akorát wobbler má 4,5 cm, tak aspoň můžu vyselektovat větší rybu. A ne ty malý cvrčky, těch je tady hafo. Ale, a byl tam, ten byl pěkný. Občas, když ten člověk také zatvičuje, špičkou pěkně, tak on ten bobler krásně změní chod a toho potočáka, nebo respektive toho pstruha, to krásně nasere, je pak agresivnější, dojede si k němu a pěkně po něm vyjede a člověk má hned záběr na světě. Tak my jsme na konci dnešního úžasného chytání. Honzo, já jsem si to maximálně užil, co ty? Akorát jsem se vykoupal, ale to k tomu patří, jasně. K rybolovu. Bylo to super. Jsme nachytali v přírodě, jsme ryby. Něco jsme pochytali, žádný větší potočák se nám bohužel nepovedl, ale to vůbec nevadí, vynahradili jsme to počtem ryb zase. A oni to budou i větší, vík? Budou, ale chce to prostě najít místo a někde jsou a někde ne. My jsme vlastně začali takýma většíma rybama, vysazenýma, vík, a pak jsme se přemístili vlastně na místo,
kde jsme se snažili chytit nějakého původního divokého potočáka. No tak vlastně nachytali jsme. Nachytali, jenom nebyly velký, ale já jsem říkal tady před chvílí, prostě u téhle ryby mi přijde to není o velikosti, že prostě je úžasný, že tu jsou a... Přesně tak. A, že se já když jsem tam dal pak toho většího oberáž 45, tak jsem viděl spoustu malých potočáků, co za tím jezdili a nedobírali to. Tak hlavně, aby tady furt byli. Přesně. A aby se jim dařilo. Ty jsi říkal, ta voda je úžasně uživná, aby spoustu chrostíků to když bylo. Tady koukneš, jenom to jsou pomalu koberce chrostíků. A to jsme půlce května a za měsíc to bude ještě jako úplně jinak s hmyzem. A daří se jim tady dobře. No. Jo. Honzo, moc děkuji za úžasný den, nebo půl den, bylo to fakt paráda. Myslím, že se nevidíme naposledy, ještě určitě něco dáme. Vymyslíme další. A bylo to fajn chytat s reprezentantem, zase jsem viděl nějaké nové věci. A myslím, že se mám kam posouvat. Díky moc. Super. Hele, měj se. Měj se. Měj se. Čau, čau. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.